Ahoj lidi, tady je Klé a jsem a vítám vás u té dlouho slibované hry. Bude to sporé. No, mám s ním dobré zkušenosti, až výborné. Zabavilo mě na hodně dlouho a opravdu jsem se bavil. Hra je založena na veliké kreativitě. Planety už tady máte. Mimochodem je to koupená verze. Zahnout si to můžete taky. Mám už tady rozehranou planetu, ale nevím, jestli mám začít novou. Od začátku, abyste viděli, jak se je to od začátku, nebo vám nejdřív ukážu tady tu. To už je moje stará planeta Baziloga. Tak, a teď se vrhneme na první část, to je tvoření. Tadyhle, v této části můžete vytvořit absolutně cokoliv, co se spore spočívá. Například, já teď ukážu, jak se tvoří buňka. Budeme tvořit buňku tak, jak se vyvine, když jde fáze vývoje tvorů. Tak, můžete si tadyhle takhle povyšovat, snižovat, tělíčko můžete upravovat podle kostí, takhle. Můžete to dělat tlustší, mnohem tlustší, nebo naopak hubenější. Prostě tady je ta kreativita a můžete si tu dělat absolutně co chcete, pokud neplníte nějakou misi zrovna, nebo tak něco. Tak. Tadyhle si ji trochu upravím, pak upravím ještě barvu. Tak, dáme jí nějaký, třeba tadyhle, aby byla masožravá, tak jí dáme čelist. Teď něco, aby se uměla bránit, tak jí dáme na rychlost, trysku. Oho, skoro větší, jsem trochu přehnal. A potom třeba očička. Mně se nejvíc líbí tady ty. Je to jenom rané tvoření, pak je to hezčí. Teď ji obarvíme. Tadyhle máte spoustu kombinací a můžete si vybrat i svoje. Když dáte třeba tohle. No pak třeba můžete dát tohle. Tam dáte tadyhle ten styl. A teď si vyberete barvy. Třeba červený, ale pořád v tomhle stylu. No, nebo ten se moc nelíbí, tenhle styl, třeba tenhle. Pořád červený, jo? No to je vlastně stejný, to je divný. Bude něco tady. Tak tenhle to dáme na normální. Jo, to je ono. Tak, základ a dáme mu třeba zelenou barvičku. Barev je opravdu velké množství. Ručičky mu zatím dát nemůžu. To až budu moct časem. Tak, tady si můžete pojmenovat třeba chňapík. Sejvnete to a pokračujeme dál. Teď se to chvíli ukládá, tady vám to ukáže schopnosti. Soundy mám vypnutý kvůli točení, že je to docela hlučné. Pak třeba v tomhle díle budeme jenom tvořit. Teď asi nejkreativnější část tvoření příšerky, kde můžete prakticky cokoliv. Já udělám takovou tu čtyřnohou, netolik originální. Tadyhle jí dáme třeba bzukočich, ano, to se hodí, akorát to trochu zmenšíme. Opravdu si myslím, že tahle hra stojí za to. Tak, pak jí dáme očička, třeba stydlivku. No, to ne. Se nehodí. Vyviloko, taky ne. Je, my jí dáme stébloko. To je sice tak trochu smutná příšerka. Ale uvidíte, že i smutné příšerky umí být veselý. Ručičky jí dáme. Tak, nožičky jí dáme. Prostě je to vaše příšerka, jak jen si to budete přát. Jsem říkal, že udělám čtyřnohou, tak tadyhle dáme dvě nohy. Tadyhle dáme dvě nohy. Jsou sexy. Tak, teď třeba tadyhle ty pačky jsou
to je docela hezký, hoděj se. Nožičky dáma. Tadyhle, takovýhle, to se mi líbí. A tadyhle třeba takovýhle, kopita. Tak, ve spore over 9000 možností, jak tu příšerku udělat. Já zrovna nemám zase takovou kreativitu, jako spousta lidí. Jsou i nějaký stránky, který, kam se dají ty příšerky uložit a tam najdete opravdu, opravdu geniální výtvory. Dáme mu mufloní ouška. Ano. Přesně tak. Je to spíš myšlený jako obrana, ale mně se to líbí jako ucho. Tak, vlásky mu dávat nebudeme. Dáme mu křidílka. No, dračí křidílka. Trošku jinak je zahnem. Jo, takhle. Tak. Na frňák mu dáme kytku. Přebarvíme jako vždycky. Zase jsou zase stejné možnosti. Tak mu dáme třeba tohle. Přebarvíme to zase třeba na zeleno. Jo, i když v té bunce uděláte příšerku, jako jsem udělal třeba já, tak prostě pořád to můžete takhle přetvářet, až dojdete k něčemu takovému v té kampani. Tak pojmenujeme ho třeba Kukuč. Sejvneme to jako vždycky. No a to by byly dvě příšerky vytvořené. Nevím, jak dlouho točím, no moc dlouho ne. Tak vytvoříme ještě kmenový krejčí. Tadyhle už můžete třeba předělat tamtu. Třeba tadyhle kukuče si dáme do kmene. Ano. A teď budete dávat oblečení, jakoby, takový starověký oblečení. Tadyhle mu dám třeba čapku. Pak v té kampani jsou taky na různé věci, tadyhle taky koukám, třeba na sběr ovoce, úroveň 5, tady to. Dávám třeba tadyhle baťůžek. No. Brnění se mu k němu nehodí. Pak mu dáme třeba na ramena ochranu. No. Ano. Ježiš, já dělám takovou sexy příšerku. Tak. Tadyhle dáme nějakýho brouka kamennýho, nebo co to je? Tesák, ano. Nebo dáme mu prstýnek pro štěstí. Tak jo. Proč ne? Ten je velký. A tadyhle už můžete dělat třeba i to, že si to jsem mohl vlastně udělat i předtím. A tadyhle vidíte, jak bude chodit ta příšerka. Tadyhle chodí, takhle chodí, takhle chodí. A teď se třeba ukážeme, jak by udělala. Salto vzad. Teď jak by si sedla. To byla spíš jak na záchodě. Jak by udeřila. Oh, chňop. Pak je tady třeba sumo. Naštvaná příšerka. Pak třeba... Zuřivá rána. To na tom nevidím moc zařivýho. To jedno. Pak třeba jak vypadá, když je šťastný. Tak, prostě tahle hra je... Nedá se říct, že pro malý je prostě úžasná pro jakýkoliv věk. Mě opravdu strašně, fakt strašně moc zaujala a myslím, že když jí zkusíte a dáte jí aspoň trochu šanci, tak k ní dosáhnete aspoň takového vztahu, jako k ní mám já. A to bude asi konec tohohle videa, příště budeme tvořit další věci. A pak třeba dojdeme časem k té kampani, mezi tím budu točit i jiný video o něčem jiným. A tady bych se s váma rozloučil, takže čau u dalšího videa.